Tam vůbec nebyla ta vesnice, co teď je. Ano. Já jsem si zadal body, které Radunka vypsala, mě to úplně jinudy vzalo. I kilometr mi to jinak ukazovalo. Kuk. Krása. Co ty hledat? Fotit? Tady vyfotit kostel. Tady krásná panorama. Jo tak, no krása. Tak já teď vyfotit. A vy mi potom poslat fotky na voza. Já se s iPhonem připojit a to vyfotit. Ty kráso. Tak my jsme kousek mezi, my jsme před Bystříci, no. No před říkám. My jsme za Kelčí. My jsme... Jak ty to vědět, já zkoumám sám. Jedet? Kdybyste si nařízli pár makovic. Oni vidět ještě zelené. Právě. On mi zapalovač, to potom jinak šlapat. Tak jo, tak pitný režim dát.